No, už ti to natáčí. Čekej tady, Vašku. No, takže, když jsem tady takhle zbý Bezdák. V minulém díle, z druhé strany, tam jsme byli. A takže tady takhle spí Bezdák. Tady, no, má to tady fakt skvělý. Tady vidíte nějaký, co to tam má, madrace a něco. Taky koníčky. Tady dokonce zapalováč, koukněte. Nějaký odpadky hnusný, kastroly. No, vypadá to, že to nebude, no, to nevadí prostě. Tady je nějaký pytel. Tamhle je něco prostě dole. Vypadá to, kdyby tam byla nějaká mrtvola. Tak trošičku tam polezu, ale jenom trochu. Jsem totiž posraný než zrušená, víte? No, takže potichu. Doufám, že tam vůbec tady vidí. Kurva. Tady je sklípek. Ale je to něčí. Je tady zámek. Tam má nějaké naházené věci. Tady z druhé strany je něco. Ale to možná nebude úplně dobře vidět. Lezu zpátky radši. Ještě se koukněte. Že tamhle takhle, tam tudy se tam jde, tady jsou ty dveře. Tady v těch pytlích nevím co, a radši tam hrát nebudu. Tady teda bydlí ten Bezdák. Tady ještě takhle nějaký okýnko. No prostě je to tady celý rozbouraný. Tam ze zdola, tak tam jsou takové dveře, tam zase je nějaká místnost. A je tam nějaká tady divná socha, no. Tam už to nevidím, takže to jenom takhle. No, tady dokonce komín, prostě bylo to tady určitě někdy obytný. No, tady spí Bezdák, tam je sklep. Tam jsou nějaké rozbourané baráky. Teď zpátky. Tam jsme mají dokonce nějaký plot, to jsme v minulém díle, tam jsme byli, tam na tom pozemku, takhle tam zatím. No. Tady jsou moji debilní kamarádi, hlavně Vašek. No a já mu to jako dát, protože už to mám hotový. Jo a ještě tamhle jsme šlápli do hovna. Ty dementi si tam vykopali nějakou díru. Bezva. OK, super. Tady no. Zbytek posádky. Proč je tady tohle, kdyby se to A hlavně jsme my. A my jsme my dva. Jo. To je, níže je temno. To dá na YouTube. Ne, na Facebook. A dobrý, tak už to můžeš stopnout.